Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska začneme nové téma vektorových polí. Ty budeme hodně využívat u křivkových a plošných integrálů druhého druhu, což jsou všechna témata, která mě na vysoké škole trochu minula, musel jsem se je doučit, ale o to víc se na vektorová pole těším. Takže co to vektorová pole jsou? Vektorové pole si můžeme představit třeba na příkladu řeky. Když budu brát jenom tu kapalinu, tak jedná se o oblast prostoru, kdy každému bodu v ní přiřazuji nějaký vektor. A ten vektor v tomto případě bude symbolizovat rychlost vody. Celkově ta voda teče dolů, ale v každém bodě teče trochu jinak. Tady může test třeba takhle. Tady máme velký kámen, takže kolem něho budou vznikat různé turbulence, takže třeba tady ta rychlost bude malá, bude ho obtékat zleva. Jo, tady už ta voda bude test kolem toho kamene zleva, tady třeba více zprava. A takhle bych každému bodu v té řece mohl předepsat vektor. A to je vlastně definice vektorového pole. Každému bodu v nějaké oblasti přiřazují vektor. A zároveň platí, že podle typu té oblasti, respektive rozměru, kolik ta oblast má, tak tolik složek ten vektor bude mít. Jinými slovy, když jsme v rovině, tak tam to vektorové pole, každý jeho vektor bude mít dvě složky. Jo, tady bude třeba vektor takovýhle, tady takovýhle a tak dál. Přičemž to vektorové pole může mít nějaký zápis, třeba x minus y a x na druhou krát y na třetí. Pro nás je trochu novinka to, že tady máme xovou souřadnici nebo xovou složku vektoru a tady yovou, ale obě dvě ty složky mají v sobě jak x, tak y. Kdybychom třeba chtěli vypočítat vektor v bodě A, který bude mít souřadnice 2 minus 1, tak vektor v tomto bodě, tak to je 2 minus minus 1, to bude 3 a 2 na druhou, což je 4, krát minus 1 na třetí, to je minus 1, takže tady ta yová složka bude minus 4. Jo, není to žádná raketová věda, takhle jednoduché to je. Alternativní způsob, jak zapsat to vektorové pole, taky může vypadat takhle. Kdy tady máme xovou složku, k tomu vlastně jednotkový vektor ve směru x, ale ten už víme, že se značí ičkem. To samé ve směru y, kde tady ten jednotkový vektor má označení malého j. Když se přesuneme do trojrozměrného prostoru, tak tady se ta situace až tak nemění. V popisu toho vektorového pole mi tady přeskočila třetí souřadnice. No a protože máme tři proměnné, tak se v popisu těch jednotlivých složek objevuje i proměnná z. Často se budeme setkávat s obecným popisem nebo značením těch jednotlivých funkcí, které popisují xovou, yovou a zetovou souřadnici jako p, q a r. Jo, takže bych taky mohl zapsat, že to vektorové pole je popsáno nějakou funkcí p, která popisuje xovou složku, nějakou funkcí q, která popisuje tu yovou složku a funkcí r, která popisuje tu zetovou složku. Zároveň taky platí, že absolutně není nutné, aby na xové pozici bylo x, na yové y a na zetové z. To vidíme třeba dobře na té yové pozici, kdy žádné y není. Klidně tady může být třeba i číslo, jo, 1 minus z x na druhou. Jo, tady vlastně může být úplně libovolná kombinace čísel x, y a z. Abychom si lépe ukázali, jak to vektorové pole v prostoru vypadá, tak se tady vezmu na pomoc tady na ten editor. A jak jsem zmiňoval, tak xová složka se často označuje jako p, y, q a zová jako r. Pro ujasnění, ta červená osa je x, zelená y a modrá z.
V tom zápisu vektoru máme pouze funkci 1 u xové složky. To znamená, že vlastně tady máme vektory 1, 0, 0, takže když se na to podíváme zhora, tak každému bodu v prostoru je přiřazen vektor, který má vlastně délku 1 v xovém směru a to je všechno. Mohl bych tady do y-ového směru dodat dvojku, takže už ten vektor v každém bodě vypadá sice furt stejně, ale už má dvě složky. Má vlastně průměr do xového směru 1 a 2 do směru y-ového. Teďka si zkusíme zobrazit vektorové pole 0, x, 0. A tady začnou trochu ty čachry s tím, že mám proměnou x, ale mám ji na y-ové složce. Co to znamená? Znamená to, že ty vektory budou mít pouze směr ve směru y, což dobře vidíme, jo, tady vlastně pouze vektory míří ve směru y, což je ten zelený. Zároveň ale jejich velikost i směr se odvíjí od xové souřadnice. Takže xová souřadnice je ta červená. To znamená, že když jsme v kladných xech, to znamená tady, tak vlastně ta y-ová složka má kladnou hodnotu. Jo, míříme doprava. Zároveň čím do větších xů jdeme, tak tím ten vektor je delší, protože když je x3, no tak tady ta y-ová souřadnice má velikost 3. Což vidíme i na délce těch vektorů. Tady jsou krátké a čím víc dále jdeme do x, tak tím ty vektory jsou delší. Samozřejmě to zobrazení tady nezobrazuje úplně všechny vektory. V každém bodě, to bychom tady nic neviděli. Jo? Takže tady ukazuje pouze ty vektory v celých číslech, nebo v bodech, které odpovídají celočíselným souřadnicím. Zároveň vidíme, že když půjdeme na xové souřadnici do záporných čísel, tak se vlastně směr těch vektorů obrací. Dostaneme tady záporné hodnoty, tím pádem vlastně ty vektory míří do záporného směru osy y. Zároveň ale platí, že čím jsme na té xové ose dále od bodu 0, tím ty vektory jsou delší. Na závěr si můžeme ukázat pole, které má všechny tři souřadnice obsazené. Dá se to jednoduše, aby to bylo snadno pochopitelné. Prostě každý bod má složky toho vektoru odpovídající jeho souřadnicím x, y a z. Takže z toho pak máme takovéhle hezky vypadající pole, kdy každý vektor míří vlastně do středu a vidíme, že čím jsme dále od toho středu, čím větší ty souřadnice jsou, tím ten vektor je delší. Ukážeme si ještě další praktické příklady vektorových polí a taky alternativní způsob, jak se dá zakreslovat. A tady toto je profil křídla, tedy to, co bychom viděli, kdybychom křídlo rozřízli. A tady tyhle ty čáry se šipkama, to jsou takzvané proudnice, což jsou vlastně čáry, které mi ukazují nebo nějak naznačují, jak to médium kolem křídla proudí. A tyhle ty proudnice se obecně v teorii vektorových polí označují jako siločáry nebo vektorové čáry. A tyhle ty čáry jsou křivky, kdy v každém bodě ten vektor, který popisují, má tečný směr. Tady konkrétně je to zrovna rychlost toho vzduchu. Jo, takže v každém bodě, kdybych si udělal tečnu, tak vím, jakým směrem ten vzduch bude proudit. Měli jsme zde vektorové pole, které popisovalo vodu, tady vzduch, ale to vektorové pole může popisovat i jiné tekoucí veličiny, které nejsou hmatatelné. Můžu si vzít třeba toto elektrické pole, kdy máme kladný a záporný náboj. No a tady tyto siločáry mi popisují elektrickou intenzitu. No, což je prostě veličina, která charakterizuje elektrické pole, ale když to řeknu hodně hrubě, tak je to přesně ten typ veličiny, na který si nemůžeme šáhnout. Ale principiálně to zakreslení funguje úplně stejně. V každém bodě té elektrické siločáry tečna odpovídá směru toho vektoru,
který je popsán tím naším obrázkem. Když tady před sebou vidím to elektrické pole, tak mě napadají ještě dva pojmy, které nejsem si úplně jistý, jestli budeme ještě vůbec používat, ale ve fyzice se objevují, takže já je tady jenom zmíním. V teorii vektorových polí existuje něco, čemu se říká zdroj a propad, a tady to dobře vidíme. Zdroj je vlastně místo, ze kterého to vektorové pole jakoby vyvěrá, což je tady kladný náboj, a naopak propad je zase místo, kde to vektorové pole jakoby mizí. Jo, tady vlastně všechny ty siločáry míří do místa, kde je záporný náboj, a to z něj dělá propad. Na úplný závěr bych tu jenom rád vyjasnil rozdíl mezi dvěma termíny, a těmi jsou vektorová funkce a vektorové pole. Když jsem se díval do české literatury, tak někde se to trochu míchá, ale když jsem se podíval i do cizojazyčných zdrojů, tak rozdíl mezi těmito dvěma pojmy je v tom, že vektorová funkce vlastně popisuje jeden vektor. A ten vektor se skládá ze složek a ty složky můžou mít různé proměny. Můžou mít jednu nebo klidně vícero. Můžeme mít třeba polohový vektor, popsaný složkami kosinus t a sinus t, přičemž t je čas a tenhle ten polohový vektor nám určuje polohu při rotačním pohybu. Nebo třeba bychom mohli mít nějakou funkci, která by popisovala polohu tělesa kmitajícího na pružině, přičemž ta pružina má nějakou tu host k a těleso hmotnost m. No a poloha, ten polohový vektor toho tělesa by byl závislý vlastně jak na té tuhosti, tak na hmotnosti, což už je vlastně polohový vektor o dvou proměnných. Tak jako tak, stále se jedná pouze o jeden vektor. A do této funkce vstupují nějaké různé proměnné. Vektorové pole naopak má strašnou spoustu vektorů, protože vektorové pole každému bodu v prostoru nebo v rovině přiřazuje jeden vektor. A vlastně to, co vstupuje jako proměnná do vektorového pole, jsou ty jednotlivé body. To jsou jejich souhranice. Jo, takže to je rozdíl mezi vektorovou funkcí a vektorovým polem. Takže úvod do vektorových polí máme za sebou. Děkuju za pozornost a budu se těšit naslyšeno v dalších videích. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ matiku a fyziku prosvědčit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se.